Přes 200 tanečních párů předvedlo své umění a ladné pohyby na mezinárodní taneční soutěži o cenu města Českého Těšína. Ta se konala v sobotu 24. října v areálu kulturního a společenského střediska Střelnice. Krásné šaty, extravagantní líčení a účesy a především ladné proplouvání tanečním parketem. To vše bylo k vidění v sobotu na Střelnici. 9. ročníku mezinárodní taneční soutěže se zúčastnilo 225 párů, a to ve všech věkových kategoriích. Je to soutěž několika kategorií, od kategorii hobby, to jsou úplně začínající neregistrované páry, pak jsou třídy juniorské, 12, 13 let, 14, 15, junior 2, a pak jsou třídy dospělé DCB, jo? Je to vlastně kategorie do B třídy. Své nejžhavější želízko v ohni měl Těšín v kategorii J1, ve které nás reprezentuje Tereza Bogačová s Michalem Kozubem. Tento pár je celorepublikovou špičkou v latinskoamerických tancích. No tak my už spolu tancujeme 4 roky a já už jsem chtěla přestat tancovat, ale mamka mi domluvila právě tady s partnerovou maminkou, že bychom to spolu mohli zkusit. A šlo nám to, tak spolu tancujeme, no. Trénujeme vlastně v pondělky i ve středy a no my chodíme spolu i do třídy, takže no jinak si nelezeme na nervy, to ne. Tereza s Michalem nakonec nesklamali a v konkurenci desítek tanečníků se probojovali až na 2. místo v kategorii J2 a 1. místo v kategorii J1. Stali se tak nejúspěšnějším českotěšínským tanečním párem celé soutěže. Několik